あ、こんなそう。感じです。はい。А у нее мои кости в том хоботу. А у нее мои кости в хоботу? Немай, немай. Хобот не має кости. Protože se ohýbá, vidíš? Oni s tím chobotem nabírají, že jo, jídlo. A vy jak, to, jak ho pak dokážou vyzvednout? No, právně bude asi chlupatka nějaká. To ti můžu zjistit, jo? Tak. Hele, Temo schodil. Jo, chtěl ho kopnout, no, podívej, já ten ho zvětšu na hloubce kom. Ne, kopne ho, no. Chodím. No, ho, no. Tati, tady máš bezerku. To je bezerka. A babička, že to plíká. Babička, oni mě ukecali, no. Oni mě ukecali. Co tím budeme dělat? Já nemám žádný plíšáka. No, ona nemá. Oni chodím, kde mají. Tamhle mají hýdě. Tuhle kláda. Můžeme dolů. Je tady pěkná jídlo. Já půjdem dolů. Je, hele, tady je jídlo. Tady někdo na hodě je jídlo. Půjdeme sem. Tak si tady půjdem pojď. Hele, teďko se prali sluní. Normálně se prali. Leželi na sobě.